příjem starožitných předmětů do aukce, nákup, prodej, konzultace a odhad cen zdarma. www.arthausejtmanek.cz Řím je město, ve kterém má zločin své vlastní zákony. A zákony pod světí se řídí i ti, kteří jsou nahoře. A většinou to doplácejí. Malý, kde to je mi dobrý ví. Kde mi brate, že vidím, najvá to.